No, uvidím, co to udělá. 1, 2, 3, 4, 5, asi to bude. Tak. No co je? Tady Dago, zase nový video, no? Zdravím vás, kamarádi, tady Dago. A jestli máte zase na mě chvilku čas, tak vás zvu k novému videu. Já budu mít za pár týdnů narozeniny a jeden můj člen rodiny se mnou řešil jakoby dárek. A všechny, co jsem navrhoval já, tak nebyly přijaty. Všechny, co navrhoval on, tak jsem zase jako nechtěl já. A tak z nějakého vysílení a to, tak jsem říkal, víš co, kup mi vzduchovku. Já jsem prostě v mládí měl vzduchovku a nějakou levnou vzduchovku. A jako úplně nejobyčejnější, co seženeš. A prostě dostal jsem vzduchovku. A čekal jsem na vás, přišlo mi to v balíčku, čekal jsem na vás, skutečně to není rozdělaný. Vím o tom, že to bude jenom nějaká levná, neznačková, takže vzduchovka, takže kvalitu asi si dokážete představit. Stála nějaký necelý 3000, jo? Takže ta kvalita tomu bude zřejmě odpovídat. Já jsem hrozně překvapený, co to bude. Takže to je takový trošku jakože unboxing, já to zkusím sestříhat, aby to jako nebylo úplně takový jako nudný na to. Vzal jsem si nůž, abych tady prostě ukázal nůž, který prodávám, abych zase někoho z vás navnadil, že to prostě, že ty nože používám a že to budu otevírat tím nožem a pak udělám jako střih, abyste neviděli to teďka, tohle vy už nevidíte, tak si to otevřu prostě tím klasickým, co je na to jako nejlepší. To je jako sranda, jo, prostě to, já jsem dneska hrozně vtipnej, protože tady mám návštěvu. Takže tu jako saším vtipem říkala, ale nesmála se u toho, tak úplně nevím, jo, jako. Dětská unboxing. Unboxing a dokonce to není placený, prostě těším se strašně na narozeniny. To jsou narozeniny, které se slaví maximálně dvakrát za 100 let, takže asi chápete. Kdybyste chtěli třeba vědět, co jsem řešil se svou partnerkou, ona se ptala, co bude štít na narozeniny. Můžu to říct, ne? Říkám nic, já to neslavím, o to jsem se jako nezasloužil, takový ty standardní kecí, kterým asi člověk musí projít, než si řekne o ten dárek, že? A no ne, já ti chci jako něco koupit. Říkám, to je jako jedno, víš, že já dárky nemám rád, že mi to stejně neudělá radost, je to prostě zbytečný. No a tak mi řekni něco, co ti udělá radost. Tak jsem se jako tak jako zasmál, tak... No, co zase tě napadne? Říkám, nějakou prostě jako vychytávku. Jako vychytávku? Říkám něco, aby to nebylo jako vyloženě prakticky něco, co mě jako pobaví, prostě to. No a jako co? Tak mi řekni příklad, nevím, jako něco hmatatelného prostě. Ty zase myslíš na ty kurvy prostě. Takže nic vyloženě asi hmatatelného jako nedostanu. Děcka, dobrý, já jsem právě si říkal, co to je za tvar. A já jsem dokonce dostal asi jako dvě vzduchovky, takže jedna je pistole, super air pistol, počkej, a není to airsoftka, air pistol, to mě trošku děsí, jinak to vypadá jak parabela. Bože, to vypadá fakt vzduchovka. Takže děcka, první je Designate Germany a jmenuje se to Kandar. Kandar, vzduchovka typu Kandar. Nevím, jestli tam bude jako vidět. Klasická natahovačka, jak bývaly Slávie. No to je na diabolky. No, kočkokat. No. Má to nějakou pojistku? Pojistku to teda nemá žádnou, takže pravděpodobně, když bych tam teď měl jako diabolku, jakože ji nemám. Ty, ale to nebude úplně špatný. Jenom chci tady ukázat ty mířidla, jo? To má i nějaký tritiový mířidla. Nevím teda, to asi ne, ale for use be ages 16 or older before using rad operation manual carefully. A to by asi jako něco hlupáku, než s tím vystřelíš, tak si přečti manuál nebo návod. No vypadá dobře a není ani moc jako těžká. Kalibr 4,5 mm, takže klasický ďábelky. Tady je co? Aha, tady bude dokonce i imunice. Kandar Magnum, dobře.
Jdeme dál. Co tady ta velká krabice? Tady to lítá, to pak uklidím. Jo, já to budu házet za sebe, ať to úplně nezdržuju to video. Kandar Wiatrowka. To je krásný polský název. Wiatrowka, tedy větrovka. Miluju Poláky. Když jste se svým kamarádem na festivale hudebním v Sopotu, to je Trojměstí, Gdaňsk, Gdyně, a jste v Sopotu a on vás poprosí, jestli mu pomůžete vyšukat jeho kamarádku, vůbec na nic se netěšte. Protože to, že chodíte po tým areálu v noci, jak hlupáci, nebavíte se a prostě ho hledáte, tak to už šukáte, jo, jako polsky. Co, to nemám říkat, nebo co? Oni jako polský šukat je hledat, jo, tak to je jenom takový zase jako vtip, kterému se nikdy nikdo nesměje, zvlášť když jsou tam ženy. Děcka, kandár, to má snad opravdovou dřevěnou pažbu. To vždycky řval ten, ne? Vždycky řval Sandokan, kandár, ne? Nebo něco takového řval, když utočil tou mačetou. Kandár. Vůbec nevím, co to je za značku, když tak... Oh. Když tak mě napište, co to je za značku, jestli to někdo máte. Má to teda poměrně slušně jako myřidla, zase je to tritiový myřidla. To asi, to má snad pojistku, jo? Jak se to natahuje? Aha, už to tady vidím. Takže to je, aby člověk nezlamoval 1, 2, 3, 4, 5, to furt běží zvuk, aby člověk nezlamoval celou asi jako teda hlavej, tak to má natahovací páku, tady se otvírá nějaký závěr. Jo, tady je nábojová komora. No, chodí to tak docela jako těsně, ale teda promazaná je pěkně. Ale nádherný myřidla, já nevím, jestli to bude vidět, asi nebude. Ale tam vlastně jsou zelený a tam muška má jako červený jako bod. Jsou ještě jako teda zvědavý, co s tím bude jako to. No vypadá teda líp, než jsem čekal. Gumová bodka, krásná pažba. Ach, tak, takže je po unboxingu, děcka. A teď, co jsem chtěl říct, samozřejmě to není jako všecko v tomhletom videu. Je to jako takový úvod, k čemu jsem se chtěl dostat. Já hodně odpovídám na otázky v různých nějakých kratších videích, v těch storyčkách a na TikToku a takový. A strašně moc v poslední době mi začalo psát mladých lidí, nebo nevím, jestli mladých lidí, prostě lidí. Co říkám na vzduchovky, jako ve smyslu přežití, jestli jsou to dobrý na nějaké lovení malých prostě zvířátek a teďka vlastně se upravil ten zákon, teďka i daleko silnější vzduchovky, než tady tyhle ty terčový flusátka, tak můžete mít i daleko silnější vzduchovky. Co na to říkám, jestli to hodí do přežití. Kamarádi. Mám velice negativní vztah ke vzduchovkám, co se týče pro to přežití, a to z jednoduchého důvodu. Vzduchovky jako takový za nic nemůžou, jsou výborný, ale lidi je strašně přeceňují, co se týče schopnosti toho lovu. Všichni známe ty městské legendy, jak tím zabijou potkány, jak tím zabijou krysy, jak určitě by ulovili králíka, jak děda lovil zajíce a všecko možný. Potkánům věřím, krysám věřím. Zastřelit zajíce s duchovkou už není tak úplně jednoduchý, asi to jako jde, ale já bych z duchovky jako zbraň na lov nedoporučil. Mají velice malý účinek. Hlavně to porovnání s těma jinýma zbraněma, který vlastně se dají, který jsou srovnatelné nějakou tou velikostí, nebo nevím, jak to říct, tak jsou co se týče funkčnosti úplně jinde. Jasně, teďka jsou ty silnější vzduchovky s tou nějakou nádobou na ten stlačený plyn a tak, a s tím se dá lovit skutečně už i jako větší zvířata, pokud máte štěstí. Co se vrtíš? Jestli to jde, víš, jenom zkouším, jestli to jde. To praskne potom, to nejde, to je jenom nasezení. To si musíš lehnout na deku, když si chceš opálit záda. Nejde, no, už jsem to zjistila. Zase tady nešpekuluj, prosím. To, co teďka říkám o těch vzduchovkách, je takový slovo do pranice. Strašně moc lidí se na mě za to naštve. Znovu a znovu jenom vás poprosím, berte tenhle můj názor, jenom jako čistě můj osobní názor. Pokud si chcete koupit vzduchovku a myslíte si, že se s ní uživíte v nějaké postapo situaci, je to vaše právo, je to vaše věc, klidně to zkuste. Jediné, co k tomu řeknu, vyzkoušejte si to dopředu. Já vím, že v České republice není možný lovit zvířata, pokud na to nemáte nějaké oprávnění. Vzduchovkou už vůbec ne. Porušujete zákon, je to trestný čin. Vzhledem k té malé ráži a k tomu malému účinku většině těch vzduchovek, které jsou běžně dostupné lidem, tak to zvíře spíš poškodíte, zraníte, ublížíte mu, pravděpodobně ho nezabijete a ono uteče a bude někde trpět poměrně
velkou dobu. Nicméně přes tenhle ten disclaimer, nebo jak se tomu říká, neporušujte zákony, neubližujte zvířatům, tak jediná reálná šance, jak zjistit, jestli vám nějaká zbraň vyhovuje pro nouzový lov, je vyzkoušet si to v reálných podmínkách. Nic víc vám k tomu prostě neřeknu. Všecko, co já doporučuji, tak jsem si někdy zkoušel opakovaně. Věci, co mi nefungovaly, tak nedoporučuji. S tím, že samozřejmě může být spousta jiných lidí, kteří to umí líp, kteří mají jiný názor. Pokud jsou to praktici, pokud jim to funguje, je to jejich věc. Vzduchovka, zvlášť teďka ty silnější výkony, věřím tomu, že tím něco ulovit jako jde. Co mě trošku by odrazovalo od nějakého nákupu té zbraně, už to není úplně moc málo peněz a v té samé ceně... V té samé ceně, když si koupíte nějakou opravdu kvalitní kuši s nějakým trošku rozumným výkonem, tak samozřejmě to je konstrukce, která je relativně jednoduchá oproti pušce. Je to stovkama let prověřená věc a na takovouhle záležitost bych se spolehl při opatřování potravy, protože s tím mám praktické zkušenosti. Úplně na další video by byl dotaz, co je lepší, lůk nebo kuše. To, s čím umíte líp zacházet, většině lidí bych doporučil kuši, protože luk není tak úplně jednoduchý ovládat a při střelbě z té kuše tak uplatníte krásně návyky, které máte ze střelných zbraní, co se týče toho míření nebo tak. Oproti nějaké vzduchovce, oproti nějaké s tou expanzní nádobou nebo s nějakým velkým výkonem, tak ta kuše má skutečně jenom minimum nějakých pohyblivých částí, nějaké mechanické věci, které se můžou pokazit, které vám v nějakém tom postupu udělají prostě problém, nebo v nějakých těch krizových situacích. Pokud se dobře staráte o tětivu, tak tady se nemá v podstatě co pokazit. Pokud si rozbijete optiku, tak můžete střílet přes mechanické měřidla. Pokud se umíte pohybovat v lese, víte, kde chodí zvířata, že se k ním dostanete skutečně na pár metrů v nějakém úzkém místě, kterým oni jako procházejí, tak i přes ty mechanické měřidla to zvíře nádherně udoláte, ulovíte. To zvíře ani moc netrpí, popojde pár desítek metrů a zhasne, pokud používáte lovecký šipy vlastně s těma třema čepelema, tak to zranění, které toho zvíře utrpí, je skutečně masivní, ono velice rychle vykrvácí a trpí relativně minimálně. Oproti nějakému zástřelu vzduchovkou, ať už je silná nebo ne, tak asi myslivci by vám řekli, že není úplně jednoduchý usmrtit zvíře i nějakou kulovnicí, pokud se člověk netrefí skutečně dobře. Mám trošku nějaké problémy s mikrofonem. Takže to je můj názor na vzduchovky pro nějaké lovení. Zkoušel jsem se vzduchovkama lovit malý zvířata, jak říkám, potkána v pohodě, králíka, pokud si ho dáte na zahradě, nikdy to nedělejte. Pokud si ho dáte na zahradě na trávu a on je vyplašený, moc se vám jako nehejbe, tak i toho králíka se dá krásně i slabou vzduchovkou do určitých míst prostě usmrtit. Ze zajícem mám velké pochybnosti, protože zajíci nejsou hloupí a jsou podstatně odolnější než králíci. Musela by to být skutečně dobrá střela. Daleko spíš to zvíře zranitelné, ono uteče a někde bude umírat dlouho v bolestech a vy ho jako pokrm nebo jako ulovek nevyužijete. Co jsem ještě s tou vzduchovkou jsem schopnej vám potvrdit, že lovit jde, tak jsou třeba zpěvní ptáci, což je malej ulovek, ale v nějakých survivalových podmínkách, kde nebude nic jiného, kde prostě zvířata velký utečou nebo pomřou po nějaké válce, tak když někde projde fronta a střílí se a lítají střepiny, tak tam umírají velký zvířata úplně stejně jak lidi. Takže kolikrát v nějakých místech, kudy prošla jako válka, kudy prošla fronta, tak moc těch velkých zvířat nezůstalo, protože ti, co nebyli zabity, tak utekli. A ti zpěvní ptáci se vrací velice rychle. Nicméně, než lovit zpěvní ptáky s duchovkou, jednak neustále přicházíte o munici, která je poměrně drahá. Jednak i když toho ptáčka trefíte někde na stromě, tak ještě je pořád velká pravděpodobnost, že ho nedohledáte, že vám zapadne někde do keře. Spousta ulovků i jako by ulovených těch ptáčků, tak se vlastně ztratí tímhletím způsobem. A navíc ještě vlastně ten čas, který tím strávíte, abyste ulovili třeba pro 3členů rodinu dostatek proteinu, dostatek prostě masa, tak to jsou celodenní záležitosti, pokud jste v místě, kde je těch ptáků spousta. Daleko lepší věc, už jsem to opakovaně říkal v těch videích, do nouzových podmínek. Toto nejsou rady do běžného života. Všecko by to byly věci, které v běžných podmínkách porušují zákon. Ubližovali byste zvířatům a ještě byste spáchali trestný čin pytláctví. Ale v těch nouzových podmínkách jsem výborně osvědčila ta síť, vlastně ornitologická síť. Nebudu vám říkat, kde se dá sehnat.
jednak nemám AliExpress rád a jednak prostě vás nebudu nabádat k opatřování z takovéhle věcí, která myslím už i to její vlastnictví už ani není úplně zákonný, je to takový na hraně. Ale když pokud někde natáhnete tu ornitologickou síť v místech, kde ti zpěvní ptáci nebo ti drobní ptáci prolítávají, tak vlastně si můžete dělat jinou činnost, můžete stavět přístřešek nebo si prostě dělat nějakou jinou činnost a ta sídloví sama. Takže tolik k těm vzduchovkám. A na ty větší zvířata určitě kuši, určitě lůk je snadný se s tím naučit zacházet. Upřímně řečeno, znovu to opakuju, nedovedu si představit někde žít několik měsíců v přírodě a starat se o takovou složitou zbraň, jako je vzduchovka. Nedej bože, ještě ta kvalitnější, která má daleko víc dílů, potřebuje daleko lepší údržbu než ta kuše. Pokud kuší máte prostě namazanou tětivu, čistíte to od nějakých běžných nečistot. Jediné, co se vám tam může pokazit, tak je ten spoušťový mechanismus. Ten se dá udělat úplně z brusu novej v nějaké jednoduše vybavené dílničce. Samozřejmě pokud tam máte optiku, ta trpí nejvíc. Můžete střet s mechanickýma měřidlama, pokud je to na uživení, tak je důležitý umět stopovat zvířata, zalehnout někde u cesty, u pěšinky, kde ty zvířata chodí, počkat půl dne, ono vám něco přijde do rány na několik metrů, na několik desítek metrů a ten úlovek je skoro jistý, pokud tam ty zvířata se vyskytují. Takže tolik ke vzduchovkám. Já jsem si k tomuhle tomu videu vypsal včera pár věcí, protože jsem si říkal, že by to mohlo být poměrně zajímavé věci, na které vy se mě prostě ptáte. Nejzásadnější byly ty vzduchovky. Jeden člověk, který je skautské vedoucí, ten mě posílal e-mail, ptal se mě, jaký mám názor na bolas, co bylo loveckou zbraní do nějakých krizových situací. To je záležitost velice jednoduchá, primitivní, která se používala snad v době kamenné. Moc těch písemných zdrojů z té doby kamenné není, takže se to dá jenom jako odhadovat. Jsou to v podstatě tři nebo čtyři koule, buď nějaký kameny nebo z nějakého těžšího materiálu, které jsou ve formě závaží a každá ta koule je na nějakým provázku nebo koženým řemínku a jsou vlastně spojeny třeba do takové hvězdice. A loví se tím způsobem, že vlastně vy to roztočíte třeba nad hlavou nebo kdekoliv jinde a vrhnete to proti tomu lovenému zvířeti. A pokud je to zvíře malý, ve velikosti nějakého většího ptáka, třeba čápa nebo labutě nebo nevím, tak vlastně už tou kinetickou energií je schopen ten bolas vlastně to zvíře omráčit a vy ho rychle můžete prostě sebrat a máte úplně ulovek. A nebo to funguje tak, že to nějakému většímu zvířeti, třeba vysoké, vrhnete pod nohy a to zvíře, tak jak se snaží utíct, tak se mu to omotá kolem nohou, ono prostě spadne a vy ho zase potom můžete rychle dorazit a máte úlovek. Tak se mě ptal, co jako na to říkám, že oni to jako učí ty děti používat v tom skautu a že se mu to zdá jako dobrá věc pro případné uživení. Já jsem mu řekl, že je to, napsal jsem, v dnešní době už bych to tak jako nenapsal, napsal jsem, že je to hloupost, že tímhle tím nic neuloví v naší přírodě, že ten bolas se většinou používal při lovu třeba z koní, že vlastně člověk to zvíře pronásleduje, ono jako běží a dostane se na nějakou téměř kontaktní vzdálenost a tím roztočeným bolasem mu to vrhne pod ty nohy a to zvíře jak pádí, jak běží, vlastně je sražený a ten člověk ho rychle potom dobije nějakou třeba chladnou zbraní nebo něčím podobným. Tím, jak jsem mu oponoval, už to znám, tu psychologii, už to prostě nedělám v dnešní době, tak mi samozřejmě napsal takovou naštvanější odpověď, že jako machruju, že oni to cvičí na táborech den o denně a že i malí děti jsou schopní zasahovat nějaký prostě cíl bez problému a že věří tomu, že když by prostě chtěl dostat nějakou srnku, takže ho jako dostane taky. Na to mám jedinou odpověď s velkou pokorou, tak jak jsem říkal v tom začátku videa, pokud chcete kdokoliv z vás používat jakoukoliv zbraň, a já jsem tomu vůbec nebráním, tak vyzkoušejte si to v reálné situaci, vyzkoušejte si tím něco ulovit, jeďte do nějaké země, kde je to prostě povolený, protože v České republice zákony porušovat nesmíte, nesmíte pitlačit, nesmíte ubližovat zvířatům. Je to směšný, ale nic jiného vám tady v tomto videu nemůžu poradit, jo? Protože bych zase šel na podání vysvětlení. Takže v České republice nepytlačte, zjistěte si někde nějakou zemi, kde to třeba povolený a tam si to jako vyzkoušejte. To gro toho sdělení je, praktikujte zbraň, používejte tu loveckou v praxi. Dovedu si třeba i představit, že se pokusíte ulovit tím ve smyslu srazit, znehybnit nějakou kozu, nějaké vaší tetičky, nějakou ovečku, nějakého vašeho strejdu, pokud vám to dovolí. Zjistíte, že to není úplně tak jako jednoduchý, aby to zvíře na vás počkalo, abyste se k němu dostali na tu hodovou vzdálenost. A to zvíře taky není úplně hloupý a
ten bolas letí tím vzduchem nějakou prostě dobu, nějakou sekundu a to zvíře taky vidí, že se k němu něco blíží, že ho to jako ohrožuje, tak mezi tím zmizí prostě. Takže není to úplně jednoduchý. Tím jsem vyřídil ten bolas, nechtěl jsem se tomu věnovat, ale prostě i takovýhle otázky dostávám. Nejjednodušší, co na to můžu říct, zkoušejte, praktikujte. Další věc, prák, ruční prák. Oproti vzduchovce a bolasu, ruční prák na uživení v přírodě je výborná věc, pokud se s ním naučíte dobře zacházet. V dnešní době už jsou takové různé konstrukce praků, je toho i spousta na YouTube, na Facebooku, jsou lidi v České republice, kteří praky vyrábějí. A to jsou skutečně velice přesné záležitosti a velice průrazné záležitosti, takže nebudu vám tady doporučovat nějaké konkrétní věci. Najděte si nějaké odborníky, kteří třeba točijou o pracích na YouTube, zhlídněte to a pokud vás tohleto osloví, tak prák, pokud se s ním dobře naučíte a pravidelně to trénujete, tak z mýho pohledu je to výborná věc na nouzovej lov v krizových podmínkách. Je to zbraň, do které je relativně levný střelivo, dá se tam použít i nouzový střelivo, nějaký prostě kamínky, něco podobného. Myslím teďka ten prák s gumou. Jo? Je to lehká záležitost, pokud nosíte, pokud k tomu budete mít náhradní gumy, nebude to navždycky, časem prostě od ty gumy přijdete a už pak věřím tomu, že se třeba naučíte v té přírodě lovit nějakým jiným způsobem, anebo už se zase ta civilizace po dvou, po třech letech tolik jako zpamatuje, že už nebudete odkázáni na nějaký váš lov v lese. Prák je výborná věc, to jsem prostě k tomu chtěl říct. Nemám tolik praktických zkušeností s tím rotačním prakem, nevím přesně, jak se to jako jmenuje. To mi připadá spíš jako záležitost do války, i když věřím tomu, že někdo, kdo se tím bude dennodenně zabývat, tak vytrénuje takovou přesnost, aby tím dokázal i lovit. Nicméně ono to dělá i nějaký zvukový efekt, nějaký zrakový efekt, takže to zvíře, obávám se, že na vás čekat nebude, abyste ho trefili. Ještě k tomu bolasu, pokud ještě je tady mezi vámi někdo, který o tom minimálně třeba uvažuje, jestli by to nebylo jako třeba použitelný, zkuste se v lese přiblížit na kontaktní vzdálenost nějaké srnce nebo nějaké vysoké a trefit ju byť kamenem. Nemusíte to roztáčet, nemusíte jo, jako prostě použít ten bolas, ze kterým není tak jednoduchý se trefit jako kamenem. Zkuste se dostat k vysoké zvěří, abyste ji skutečně reálně zasáhli kamenem. Zjistíte, že to není tak jednoduchý, jak to třeba možná vypadá v klidu domova nebo při dívání se na YouTube. Tak, prak jsem taky vysvětlil. Černoprachové zbraně, tomu se ani věnovat nebudu. Zase k tomu je spousta odborníků na internetu, na YouTube, všude možně. Já nejsem odborník na černoprachové zbraně, takže jenom můj osobní názor. Výborná věc. Je to věc, o kterou se musíte hodně starat, musíte k tomu mít zásoby munice, zásoby prachu, nebo se naučit vyrábět černý střelný prach. Podstata je dostat se k hovínkům ptáků. Kdo víte, víte, kdo nevíte, dohledejte, zkoušejte. Je to strašně náchylný na vlhkost, takže musíte prostě se k tomu stavět velice pečlivě, udržovat tu zbraň. Pokud neumíte vyrábět kapsle, což asi většina lidí neumí, tak chce to nějaký křesadlový zámek, což taky není úplně jednoduchá záležitost, ale pokud ovládnete umění střelby z černoprachové zbraně, tak si myslím, že je to výborná, velice jednoduchá věc. Využijete tam návyky prostě z běžných zbraní a proč ne? Další, asi poslední věc, kterou bych chtěl zmínit tady jako takovou nouzovou zbraně, tak je foukačka. Zejména mladší diváci se mě ptají, jaký máš názor na lov foukačkou. Je to tichý, je to lehký, je to relativně levný. A já vždycky odpovídám, pokud ti to funguje, tak to používej, už s takovouto pokorou, pokud ti to funguje, tak to používej, ale já osobně si myslím, že to není dobrá věc na lov, na uživení, na nějaký pravidelný uživení. Sehnat kvalitní foukačku nebo vyrobit kvalitní foukačku, se kterou se dá střílet relativně přesně na několik, nechci říkat desítek, ale na 10 a více metrů, aby to mělo nějaký smysl, tak není úplně tak jednoduchý a ta foukačka nemá tak velkou ranivost, aby složila nějaký zvíře využitelný jako úlovek. Dají se tím střílet ptáci, dají se tím dobře střílet třeba ti zajíci, ale dostat se k zajíci s foukačkou není úplně jednoduchý, trefit ptáka s foukačkou není úplně jednoduchý. A zase, když porovnám tu náročnost lovu třeba těch ptáků do nějaké sítě, kterou někde roztahnu a ona loví sama a jednou za hodinku ji pohledem zkontroluju a případný úlovek z toho vyberu. Když to porovnám s tou náročností s tou foukačkou, že musím chodit, musím vystopovat ty ptáky, musím ho trefit, musím ho dohledat, musím dohledat
dohledat tu šipku, kterou jsem střílel. Velice často se při práci s foukačkou ta munice, ty šipky prostě ztrácí a vyrobit kvalitní šipku do foukačky není ani jednoduchý, ani je to časově náročný. Přijdete prostě o spoustu času, který tomu jako věnujete tím, že tu munici ztrácíte. Ulovit foukačkou větší zvíře, tak aby měl člověk třeba na 3 dny, na týden jídlo, není, ne, že by to bylo nemožný, ale je to skoro nemožný. Pokud já zarypu do té foukačky, nebo prostě to těm lidem trošku jako vymluvám, že to není tak účinná zbraň, tak většinou mi vždycky přepošlou nějaký video nebo nějaký YouTubeový kanál jednoho takového člověka, který ty foukačky používá a který skutečně ty zvířata s těma foukačkama loví. Loví je úspěšně. Dokonce tam má video, kde ulovil jako medvěda, kde dokázal tou foukačkou zabít medvěda. Já jsem se na to díval a to jenom potvrzuje z mýho pohledu, z mýho subjektivního pohledu, znovu to musím opakovat, veškerý rady a veškeré informace, které vám říkám, tak je vždycky jenom můj subjektivní pohled, moje subjektivní zkušenost a mělo by to být pro vás inspirace, není to žádná definitiva. Jo? Takže pokud vám funguje něco jiného, pokud vám něco funguje jinak, než povídám já, je to pravděpodobně úplně běžná věc a není potřeba se tím nějak znepokojovat. Já vždycky budu rád, když přijdete ke mně na ty moje videa, se nějak inspirovat, poslechnout si můj názor a pokud odejdete s jiným názorem, vůbec v tom není žádný spor v jakýmkoliv tématu. Zpátky k té foukačce. Já jsem se na toho člověka díval a to je hlavně potvrzení, že pokud se člověk něčemu věnuje skutečně dlouhodobě a na profesionální úrovni, tak dosáhne takových výsledků, které jsou běžný pro běžného člověka těžce dosažitelný, skoro až nemožný. A to je přesně tady ten odborník, na kterého jsem se díval. Vynikající člověk, vynikající expert na použití foukačky. Zřejmě dobrý znalec přírody. Nicméně to video toho lovu medvěda, který jsem viděl já, tak mělo několik takových bodů, u kterých jsem se já osobně subjektivně posastavil. Ta střela. Vyrobil si na to speciální takovou jako střelu, skutečně precizní, hodně se na tom jako nadřel. Nedovedu si představit to v nějakých postapo podmínkách nebo v nějakých krizových podmínkách vytvářet takovýhle kvalitní střely do té foukačky dlouhodobě ve smyslu, že prostě o ty střely člověk bude přicházet. Někdy se netrefí, zmizí mu to někde v porostu, někdy trefí zvíře, který neumře, odběhne s tím, je to zase ztracený. Takže první věc, velice náročná výroba toho střeliva. Hodně hodin času na tom nechá, aby to byl kvalitní materiál, kvalitní ocel, k tomu potřeba. Ta náročnost výroby té munice do té foukačky je velká. Druhá věc, vystopování toho samotného zvířete, nebo dostat se k němu na kontakt. Toho medvěda, který on střílel v tom videu, který jsem viděl já, tak měl udělanou nějakou újeď, což je místo, kde jsou vlastně zbytky potravy, kam ten medvěd jako přišel. On tam ležel v maskáčích, v podstatě po něm vystřelil na několik málo metrů, což je takový poměrně zjednodušený. Pokud by měl pravděpodobně chodit s tou foukačkou někde po té tajze, nebo co to bylo za les, a skutečně dohledat toho medvěda podél stop a přiblížit se k němu na takovou vzdálenost, aby ho jako trefil tou foukačkou jako klasický prostě lovec při šoulačce nebo prostě při vyhledávání zvířete, tak si myslím, že by nebyl ani úspěšný on. Pokud budete mít spoustu jiného jídla, který můžete nachystat pro nějaký to divoký zvíře na tom ujedišti, jakoby tu léčku a spoustu hodin na to, abyste tam jako čekali nebo dní, aby než se tam ty zvířata naučí chodit a naučíte tam třeba za 14 dní chodit prostě žrát a potom si tam někde lehnete v maskáčích a střelíte tou foukačkou, tak ano, je to poměrně reálný postup. Jako pravidelné opatřování potravy v nějakých krizových podmínkách si to úplně nedovedu představit. Časová náročnost, musíte mít nějaké zbytky, pravděpodobně byste tam spíš přilákali nějaké lišky, nějaké krkavce, nějaké jiné prostě mechožrouty, ale zase je to na zvážení každého z vás, jak se k tomu prostě postavíte. A třetí, taková nejzásadnější věc, ten člověk vystřelil tou foukačkou pod tím medvědovi, ten medvěd odběhl, byl zasažený, ono trefil někde do žeber, a ten medvěd odešel, pak to tam bylo dost takový jako zestříhaný, aby to video nebylo dlouhý a ten člověk ho pronásledoval nebo víceméně dohledával podle nějakých kapiček krve nebo to a potom přišel a ten medvěd už tam jako ležel mrtvej. A ten princip toho usmrcení bylo, že ta šipka mu vlastně mezi žebrama pronikla
buď do plíc, nebo dokonce snad zasáhla srdíčko, to já úplně přesně nevím. A ten medvěd umřel na tuším vnitřní vykrvácení. Což je takový pochopitelný, když zasažený to zvíře jde, odchází třeba i ze šípem z kuše, tím, jak ono se pohybuje, tak vlastně neustále si vlastně trhá ten šíp, v něm nějak pracuje i ta šípka vlastně z té kuše, v něm neustále nějak se, i ta šípka z té foukačky se v něm neustále nějak pohybuje, pokud to má ostří, tak pořád tam něco trhá a pořád tam obnovuje to krvácení. A i pokud ten medvěd nebo ten úlovek nebo to zvíře krvácí jenom málo, tak ta rána nezaschne, neudělá se tam strup, pořád prostě krvácí a on skutečně po pár hodinách až po pár dnech může trvale vykrvácet a umře. Tohle je velice funkční, ale na to, jak jsem se díval na toho člověka, který pak toho mrtvého medvěda dohledal, jakou měl prostě z toho radost, jak byl takový nadšený, tak mi připadalo, a to je jenom zase můj subjektivní pohled na celou tu situaci, že z toho psychologického hlediska i pro něho to bylo takový významný, takový neobvyklý, že se mu to povedlo, že spíš i v jeho případě to byla jako výjimka, že pravděpodobně neloví tak dva medvědy týdně, nebo jestli mi rozumíte, co chci říct. Krásný video je vidět prostě, jak když člověk se na to dobře připraví, zná tu přírodu, vyčíhá si tu kořist, vyčíhá si ten úlovek, může zvítězit i nad tím medvědem, i tou foukačkou, ale je to, pro mě je to tak výjimečná situace, tak marginální, že v tom nevidím toho praktického využití. A říkám, jenom to zase dávám k vám na zvážení jako nějakou inspirací, tak jak mě to jde v hlavě. Protože víte, kdy já jsem ulovil medvěda naposled foukačkou? Nikdy. Jo? Takže to se k tomu vyjadřuji jako like. Když by se mě chtěli zeptat, jakou zbraň bych si vybral třeba na rok do lesa, abych prostě ulovil třeba pro nějakou malou skupinu, tak možná by to nebyla ani kuše, protože ona má taky svoje limity a taky prostě se pokazí a jak se vám jednou pokazí kuše, nebo se vám přetrhne tětiva, už se velice špatně vyrábí, zvlášť u nějaké téhleté silné kuše. Pokud si způsobíte nějaké zranění, třeba máte jednu končetinu, jakoby ruku nějakou špatnější, tak z luku už si nevystřelíte vůbec z kuše ještě, jo. Pokud si pohnete ze zádama a je ta kuše nějaká silnější, tak už ji prostě nenatáhnete. Takže z kuší se loví výborně, ale má tak nějaké limity. Co je jednoduchý a funguje tisíce let, tak je prostě kopí. Svoje zkušenosti s kopím vám nechám do nějakého jiného videa, i když jsem je už vlastně popisoval. Já vám tady zase někde teďka se objeví nějaký odkaz na video o kopí, takže se na to podívejte, ať to tady neopakuju dopodrobna znovu. Toto je kopí od Cold Steelu a je velký problém dohledat zvíře, nebo ulovit zvíře způsobem, že bych ho prostě vyhledával, pronásledoval, dostal se k němu na kontaktní vzdálenost a tím kopím bych ho zabil. Toto není oštěp, je to kopí, i když vrhat se dá taky, ale ulovit zvíře vrženým, bodnutým kopím nebo vrženým oštěpem je v našich podmínkách na úrovni toho bolasu. Jo? Je to prostě v podstatě nemožný, pokud to zvíře běžně reaguje. Velký úspěchy samozřejmě tím lovci mývali při nějakých štvanicích, že vlastně jeli na koni, to zvíře pronásledovali, dostali se k němu jako na kontaktní vzdálenost a potom z toho koně ho vlastně probodli, způsobili mu nějaké zranění a pak už vlastně to bylo jednoduché ho jako ulovit. Co mě funguje, nebo prostě co obecně funguje, já se nechci dostat do nějakého jako problému, tak je kombinace s nějakýma okama. Pokud se udělají velký oka někde na cestě zvířetí, kde chodí to zvíře pravidelně třeba pro vodu, tak tam pokud člověk zalehne nějakých několik desítek metrů bokem, aby to vyloženě nerušil ten pach. Zvíře se jde prostě v noci napít, nebo tam prochází na nějakou pastvu a chytí se do těch smyček za krek nebo za parohy, nebo to a je několik málo desítek sekund nebo několik málo minut uvězněný, než by se z toho jako vyškubalo, tak pokud to není kvalitní smyčka s nějakou šibeničkou, která by ho vlastně uškrtila, tak člověk může rychle přiběhnout a tím kopím ho prostě bodnout, způsobit mu to zranění. A vlastně to zvíře tím, že je imobilní, tím, že nemůže utíct, tak to je velice jednoduchý lov. Pokud se to člověk naučí, je to asi z mého pohledu nejjednodušší způsob lovu v nějakých nouzových podmínkách v našem, v českém prostředí. Nebo ve středoevropském prostředí. Trošku tam bývá problém s tím lidským pachem, že samozřejmě to zvíře, pokud ležíte někde hodně blízko, tak
to zvíře to může odradit a může jít nějakou jinou cestičkou. My jsme teďka šli zrovna před několika dny na takovým, šli jsme takovým prostě úzkým údolím mezi dvouma hřbetama a bylo to hodně prudký údolí, kde tekl takový malý potuček a zahlídli jsme vlastně láň od jelena a ona nám jako zmizela a my jsme prostě potřebovali projít potom na tu druhou stranu toho údolí a přes ten hřeben, tak jsme vlastně vyhledali tu cestičku, kterou ona šla, naprosto neprostupný křoviny, nízkého porostu, protože bylo to prostředí, kde vlastně byli pokůrovci těžba před těma několika lety a teď už tam prostě vyrůstaly ty ostružiny a malý stromky, spousta pořezaných větví, v podstatě velice neprůchodný nebo těžce průchodný území. A ty zvířata, jak tam vlastně chodili, tak měli vydupanou cestičku tím svahem dolů tím hustým porostem k tomu potoku, tam pili a zase cestičku jako do toho druhého svahu. A to zvíře v podstatě nemělo kam uhnout. Tam, kdyby se mu jako dala smyčka a člověk ležel prostě někde v tom porostu, tak tam si myslím, že do 24 hodin ulovím nějaký velký kus. Tohle funguje poměrně dobře. Ale zase je to na zvážení. Já už jsem jednou o tom kopí mluvil a spousta těch myslivců se mě tam jako vysmála, že prostě mají problém střelit zvíře z kulovnice na to s nějakým kopím. Respektuju to, s velkou pokorou přijímám každýho nějaký komentář, každýho nějaký názor. Nicméně kopí je věc, která funguje desítky tisíc let a z těch zbraní, o kterých jsem tady mluvil, tak si myslím, že mě osobně by dávala největší šanci na pravidelný úlovek, třeba nejenom pro mě, ale i pro víc jako lidi. To je asi všechno, co jsem si k tomuhle tomu videu napsal. Ještě nemám zvykání zvířat na plach. Jo, to je taky dobrá věc, která funguje, pokud někde chci lovit zvíře třeba tím, že se budu pohybovat jako blízko, tak docela dobře funguje, že tam člověk odkládá nějakou část oděvu nebo nechá tam někde nějaký část výstroje. Je dobré to přivázat, aby to třeba neodnesla liška, protože lišky rádi taky třeba rozstupují takovéhle věci. Ale ty zvířata se třeba bojují a potom si postupně zvyknou, že na tom území je prostě nový tvor, který má nějaký pach lidský a pak už se třeba tolik nebojují a pak už se ty zvířata loví snadněji. Že je prak dobrý, to jsem řekl. Kuše, že je osvědčená, výborná, daleko lepší než duchovka, to jsem taky řekl. Černoprachové zbraně jsem pochválil, kopí plus smyčky jsem vysvětlil, foukačka, lov na medvěda. Myslím si, že tohle bude největší problém toho videa, že jako lidi jsou prostě romantický a to, že někde říkal nějaký chlíbek, že nejde medvěda ulovit foukačkou, a že takový krásný video na YouTube, jak říkám, je to jenom můj názor, já bych pravděpodobně do toho tu energii neinvestoval. Myslím si, že za pár let budou medvědi i nejenom na Slovensku, tak klidně vyzkoušejte. Děkuju vám, že jste mě poslouchali, kamarádi. Napište mi váš názor. Pokud, já vím, že vy určitě nepytlačíte, ale pokud máte nějaké zkušenosti s něčím, co jste lovili, jestli třeba vzduchovkou, nebo kuší, nebo lukem, co se vám podařilo ulovit, nebo co považujete za skutečně praktický, jestli třeba prakem, třeba někoho znáte, nějakého vašeho známého, kterému se to povedlo, vy samozřejmě nepytlačíte, tak to určitě napište do těch komentářů. Děkuju vám, že jste mě poslouchali, děkuju, že jste se dívali. Já si zastřelím trošku ze vzduchovky. Mějte se, ať se vám daří. Ať se vám daří, kamarádi. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.